Před pár dny jsme tady měli super hrdiny, úžasně jako vy v Minecraftu. Bohužel ta mapa skončila dřív, než jsem se do toho pořádně zažral. Ale dneska tady mám něco ještě daleko epičtějšího, protože dneska se stanu Batmanem. Vyjde do nového videjka z Minecraftu, dneska tady mám lidi Batmana v Minecraftu a máme tady úplně totálně zbrusu novou mapu, která je vlastně počátkem kolaborace Minecraftu a Batmana, což si můžete všimnout tady takhle za mnou. Je zároveň vtipný, že vlastně s touhletou mapou zároveň získáte takovýhle skin Batmana, což je prostě skvělý a hrozně se na to těším. No a tahle ta mapa bude sama o sobě jedním velkým dobrodružstvím, kde budeme muset právě ničit Batmanovský nepřátele. Jako například teda Jokera, Mistra Freeze, Penguina, který ho tady koukám. Nebo třeba tady bude dokonce i Harley Quinn, anebo Clayface, nebo někdo jiný, že jo, ještě. Jako těch nepřátel tady evidentně bude extrémní množství a možná budeme moci hrát i za daleko více těch postav, než jenom za Batmana, což na to se fakt jako těším. Myslím si, že tohle bude superová hra, která bude samozřejmě. Počkej, jak to skáču? WTF, když dám space? WTF, on fakt skáče jak Batmanu má v komiksu? Tak to je fakt divný. A fakt proto máte takovouhle speciální animaci. Schválně, jak běhá? No to běhá opět taky totálně jinak, ještě je divný. Nicméně, chtěl jsem říct, že myslím si, že tohle bude opravdu jako super série tady z té mapy. Doufám, že se lidi na to těšíte, protože já se to těším strašně moc. No a pokud se vám bude videjko líbit, dejte samozřejmě like, mrkněte se, tak samozřejmě do popisku videa na můj merch, nebo se mrkněte na můj Instagram a hodně mi tam follow. My už se jdeme do toho samozřejmě vrhnout, tady dáme samozřejmě pravým tlačítkem start map, ano, dáme si teda samozřejmě to, jako, aby to bylo kvalita, jo. A dobře, děkujeme for, jasně, gaming computer, ano, yes, dáme to. Oh. Počkej, co se děje? Jo, já jsem takhle, já mám, vlastně mám nějaký jako ty schopnosti, super. Ok, lidi, přímo před náma se rozprostírá Gotham City, což je mega cool, jak to takhle úplně totálně se jí vytvořili a hrozně se mi líbí, jak zatím právě máte takovou tu atmosféru prostě toho města v mlze. To je tak skvělý a tam je dokonce v dálce Wayne Tower, super. Tak či tak, máme samozřejmě nějaký schopnosti, pak pojďme se na to mrknout, hele, schválně, doma takhle můžeme teda flákat a pravým tlačítkem teda neděláme vůbec nic, tak já nevím, nemůžu házet beterengy. Cool, a já jsem dokonce otevřel i dveře. Hele, Lucius Fox, ten nás teďkom promlouvá, což je teda vlastně technik Bruce Wayna, takže jdem si teda schválit toto přečít, co mi teda říká. Jo, já už to teda vidím, prej máme mu teda zajít teda do Batcavky a přičkejte ještě Batklo. Oh, to je takhle na přitahování, počkej, dobře, tak tady to evidentně asi teďko nefunguje, no tak nevadí. Máme se prej rychle dostat do Batcavky z toho důvodu, že prej teda evidentně Alfred našel nějaký nebezpečí ve městě, takže měli bychom se tam rychle teda dostat, kam to je hustý. Počkej, do Batclaw. Jo, hele, teď máme jakoby tutoriál. Takže pomocí tohohle, prej tohoto Batclaw, se můžeme, dáme, když se trefíme do tohohle zlata, tak evidentně se můžeme takhle někam vždycky přitáhnout. To je nice. Dobře, pojďme teda pokračovat samozřejmě dál, aby jsme se naučili další vymožnosti. Ježiš, hele, whoop, to je hodně nice. Počkej, use your cape to glide across the damaged. Počkej, jak to mám ale udělat? Jump and jump again, jasně, takže jako když máte elitru, takže hop. A to bych tam musel přistát nějak jako normálně, no tak to já jsem fakt jako retard. Já nevím proč, ale já s elitrou prostě jsem nikdy neuměl. Nikdy jsem neuměl prostě s ní lítat, takže doufám, že se na to aspoň tady v té hře nějak trošičku naučím. Ok, pojďme se na to mrknout a tady schválečko vyzkouším teda lítání. Ne, už jsem to skoro byl. Já se to vykašlu. Tak do třetice, jo? Rovnou hned a let's go, už jsme teda tady. Nevím, proč mi to předtím teda vůbec jako totálně nepodařilo, ale jsem rád, že už jsme konečně tady dál. Pozor, teď se teda budeme ještě učit teda s beterengem, takže mi řekněte, jaká, co teda mám teda samozřejmě si teda jako udělat. Mám tady evidentně něco trefit, nebo jak to jako vidíte, protože nevím, tady teda není, že bych s tím měl něco momentálně jako dělat. OK. To jsem asi podělal. Jak se máte dostat nahoru? Aha, tamhle, pomocí tamhle to, dobrý. Já jsem si říkal, že jsem asi jako docela dost v hajzu, když jsem spadl takhle ven. Protože nevím, proč já jsem si myslel, že evidentně, počkej, mám, tak mám. Já to měl trefit právě tím beterengem, o to šlo. No tak to máš říct rovnou, ne, bože můj, a dobrý, tak naučili jsme se zase další věc. Pojďme vylézt ještě teda vejš a já jim teda si říkám, že to drop do Ricky boxes. OK, boxy. Oh, nice. Jim si říkám, náhodou není třeba právě teda ten, jak se tomu říká, Batcavka, tak není náhodou ta Batcavka vždycky jako spíš dole a ne takhle nahoře, protože procházíme celý barák. Jasně, tím tím teda my můžeme teda vždycky neustále teda jako útočit a do něčeho bouchat, takže
to jsou prostě takovýhle jako nunčaky nebo nějaký prostě jeho ty zbraně. OK, jdeme se teda vrhnout teda dál. Nevím teda, jestli mám jít teda tudy. Počkej, detective vision. Use detective vision to... Počkej, jak to mám použít? Když budu držet teda sneak, jako shift, tak takhle uvidíme nějakou jako vizi na to, aby jsme teda mohli tady něco jako... vypátrat. Tohle je mega cool, takže budeme následovat teda otazníky. Teď máme další otazník. A kam nás to teda zavede? Je tady ještě za roh. Jako evidentně na něco potom přijdem, ale to je mega hustý, že musíte takhle prostě držet teda shift, abyste něco mohli vypátrat jako pořádný detektiv. To je paráda. Protože přece jenom Batman taky většinou bývá taky jako sám o sobě jako detektiv, takže to... Tady máme ještě otazník. Ale já ještě popojdu, tam je ještě otazník, jasně. Jenom nevím, jak se tý vizi mám teda potom nějak jako zbavit. Tamhle teda se musím dostat, jasně. Jsme teda teďko tady, tak držím ještě teda samozřejmě teda shift. Jestli náhodou teda nemám tady ještě nějaký teda otazník, jasně, on je tady. Spadni dolů, otazník je tady, tady. A počkej, tamhle teda mám asi s tím interagovat, jasně. Tak někde tady ještě, tady je otazník, jasně. Já nevím, kam ještě ten obraz. Ježišmarja, to je cool. Mně se to tak strašně líbí, jak je to přetvoření do Minecraftu. Jo, a teďko mi teda říkají, že prý máme teda interagovat tady právě s těma hodinama, abychom se teda dostali do Batcavky. Oh, tak to je top. Nice, kámo, tak tohle je skvělý intro. Tohle to bylo fakt jako parádní a jsme teda konečně v Batcavce. A tohle je Lucius Fox. Počkej, co to je? Go to Batcave, takže my se už nově teda můžeme portnout přímo do Batcavky. Nemusíme takhle tady teda chodit jak dementi. Zároveň tady máme dokonce i mapu. Oh, tady vidíme ty kráso, kolik je tady těch nepřátel. 2, 4, 6. 6 nepřátel lidí, no tak to bude skvělý. Myslím si, že tohle to bude minimálně na 6 dílů lidí, takže se máte rozhodně na co těšit. No nicméně, takže Luciusi, co se momentálně děje? OK, OK, tak to je docela zajímavý, dobře. Joker unesl Alfreda přes nějaký portál a zároveň jsme získali teda nějaké informace, že nepřátelé, nebo nějaký ty velioni, nějaký prostě nepřátelé Batmana, tak momentálně teda ukradli právě součástky pro Batcomputer, nebo i ten portál, takže nemůžeme se dostat právě za Jokerem. Takže naším úkolem je momentálně teď, abychom teda získali zpátky součástky, dali dohromady portál a dostali se právě za tím Jokerem a zachránili Alfreda. Takže musíme teda podle mě porazit právě všech těch 6 nepřátelů a potom půjdeme právě teprve potom Jokerovi a jako bude finále. Tohle je něco neskutečného a hrozně se mi to líbí, ty kráso. A dokonce evidentně tady potom budou i ty nepřátelé jako držení? Nevím, asi jo. Dobrá, tak já nevím, jestli mám teda využít momentálně nějaký teda počítač nebo vybrat si prostě nějakýho prvního nepřítele. My na začátek tady máme teda samozřejmě Mistra Freeze, mám tady o něm všechny možné informace. A já si říkám, že možná bych na toho Mistra Freeze asi šel, protože jako než ne, Mistra Freeze mám celkem jako hodně rád jako nepřátele, takže já bych možná do toho asi rád šel. Tak jo, pojďme si teda spavnout auto. Tak to bylo top, kámo. Já jsem tak natěšený na tu mapu, protože to vypadá extrémně super. Protože tam je nějaký dinosaurus. Co to? Dobře, tak evidentně Batcavka asi ještě má sama o sobě tady opravdu hodně různých zajímavých věcí, na kterých budeme muset ještě jako sami o sobě přijít, jo. Pojďme se skočit tady dolů a pojďme se mrknout na to, co se teda nachází ještě tady teda tady nahoře, jo. Počkej, co to je? Pravým tlačítkem nic. Víte sami, že tady... To je ten portál. Jo. Takže jakoby nether portál. Zajímavý. Takže tohle je portál. Ten musíme teda právě opravit. A pak tady nějaký cent. Jo, já vím, co to asi už je. Asi vím. A co je by the way tady? To jsou nějaký zamknutý věci, které asi pomalu jistě se mi budou odemykat. Jo, to jsou schopnosti podle mě potom nový. Zajímavý, takže to jsou schopnosti teda Batmana. Tady potom budou schopnosti někoho jinýho. Takže možná budeme hrát ještě za nějaký další dva lidi? Fakt nevím. Tady jsou potom obleky. Hele, můžete hrát za Robina, za Batgirl a Batwing? Tak stačí, když si k tomu jenom stoupnete, ty jo, to otevře. To je Batwoman, jasně, Nightwing a nahoře jsou potom nějaký další ještě obleky. Počkej, pojďme se na to mrknout, co tady teda se samozřejmě nachází. Tohoto je ještě zamknutý. Takže to se ještě odemkne. Ježišmane, tak tato mapa je fakt tak propracovaná. Je to fakt něco neskutečného. A hrozně se mi to teda líbí, protože vypadá to nádherně. A tam dokonce jsou nějaký zase ještě další věci, asi jako
nevím, co je tohle. Tady budeme něco stavět dalšího. Gadget Machine. A tady informace o Jokerovi, jasně. Tohleto Warehouse District Puzzle. Tady dokonce musíte dělat nějaký puzzly. OK. No ale je toho tady extrémně moc, co tady budeme moci dělat. Takže pojďme nastoupit do auta, dáme si F5, abychom samozřejmě viděli. No a jenom odsud, jeden lidí teda můžete teda na mistra Freeze, nebo alespoň do té lokace. Jaj. I zároveň teda máte tady takovýhle vodopád, který se i vypnul, když jsem teda tu jako chtěl jet. Ježiš, to je skvělý. Dobrá, no, tak mi jenom řekněte, kudy teda se tam teda mám dostat, protože já třeba teď nevím. Jo, tímhle tím směrem. A hele, tady jsou týpci, právě evidentně asi od mistra Freeze. Zajímavý, tak to bych třeba... Hele, hele, hele. Tady hned na začátek. Počkej, za mnou je rovnou týpek, takže já tady těme týpku evidentně asi budu muset nejdřív dostat. Získal jsem z něho hápka, super. Tady máme rovnou, hele, vidíte to, nějaký otazníček, takže já si nasadím teda Detective Vision a jdem se na to tady mrknout, protože vypadá to, že tady evidentně bude muset na něco přijít. A hele, tohoto tady hoď, prosím tě. Tak, super, přeskoč si, dobře, tak počkej, když jí dostane tohle týpka. OK, vyskoč nahoru, tak tudy, tudy, a hele, evidentně se budu moct dostat tady, tudy někam. A dobře, to teď nikam už jako nevede, ale proč vás jí musí být zase tolik, bože, vypadněte. Dobrý, jak se mi tady teďko spacifikoval, já chci najít právě nějaký ten otazník, jako co to teda samozřejmě jako teďko znamená, co tady v podstatě teda jako najdu za tím otazníkem, ale teď už ty otazníky nevidím, to se mi moc nelíbí. Kam ty otazníky vedou? Já jsem mám takový blbej dojem, že jsme měli přeskočit momentálně teda tady sem, nebo počkej, já to zkusím tudy, ne. Tak to tady evidentně nejde, tak já teď nevím, jak to mám teda přeskočit, protože si myslím, jestli náhodou nebude něco tamhle nahoře. Jo, počkej, hele, tohoto můžu chodit. Au. A tím pádem jsem se teďko možná mohl dostat tam nahoru, ale tak teď už je to asi ve finále jako asi jedno, no. Dobře, teď už to řešit teda jako moc nebudem, jdeme se teda dostat samozřejmě teda dál a jdeme teda za tím mistrem Freezem. Potřebuji evidentně asi auto, jo. Budeme muset tam teda jako takhle asi nějak vyboostit se, takže... Počkej, oni mi tam máže ničej auto. VTF zombíku, můžeš mi dát jako pokoj. Jo, ale hustý, jak ty zombíky jakoby v podstatě do toho zakomponovali, to se mi mega líbí. Tady to město je opět kompletně plný těch zombíků, tadyhle těch mafiánů. To je totálně šílený, jo. Dej mi ty hápka, dobrý. Tak jo, já jsem si sundal teda Bad Vision a jedem teda odsud, jo, protože těch enemáků je tady extrémní množství, takže ty puzzle potom můžu dělat samozřejmě potom někdy až jako jindy. Hele, vlez tam, tak, jsem nahoře. Skvělý, a my můžeme teda konečně teda dovnitř, jsme v továrně Ace Chemicals, pokud jsem to pochopil teda dobře. A tady si můžete všimnout, že už jsou teda jako pěkný námrazy, což znamená, že opravdu teda ten Mr. Freeze se tady prostě někde bude objevovat, jo, někde tady prostě reálně bude, takže musíme tady prostě někde jen najít. Co ten týpek prostě tě dělá? Cípne, dobrý. Kde je ten Mr. Freeze? Musíme ho najít, jo, jsme, my ještě nejsme v té lokaci, aha. Já myslel, že jo? Počkej, tak já musím ještě tam přes ten boost, no tak nic, já jdu ještě pro auto. Kdo to měl sakra samozřejmě tušit, že se ještě mám dostat tady teda na tuhle tu lokaci nějak k tomu, no. Ale tak, co už, no. Problém ale bude možná teďko v tom, že já teďko nevím, jak se mám samozřejmě teda k tomu autu dostat, protože ne, že ne, tady žádná teďko možnost teda jako není, jo, tak já teda teďko vůbec nevím, počkej, co ta závora. Hele, dík, že jste mi dostali nahoru. Hele, počkej, ne, vy jste mi zase teďko schodili, bože můj, vy jste fakt otravný. Hej, tady jsou ty psi, kteří jsou zmražený. To je cool. Takže ještě ty zmražený týpky tady nějak teda jako přizabijem, jo. Nějaký tady se o ně jako postaráme. Hustý, vždycky takový divný sound to udělá. Takže velmi zajímavě to zatím vypadá. No a já takhle teda si doletím, nedoletím si tam. Já se tam potřebuji nějak dostat, ale já vůbec totálně nevím, jako jak se mám k tomu autu teď dostat, protože já jsem prostě tam blbě jako takhle doletěl, že jo. Hlap. Tak jinak to uděláme, jo. Já ještě koukám, že na mapě se nachází nějaký bad symbol tady, jo. Takže mě napadá, jestli náhodou se nemáme dostat přímo tady do této lokace, nebo nejdáhodou tady ta bedna. Počkej, co to je? Můžu to zničit? Ještě? Supply crate. Našel jsem bloky, který mi pomůžou se když tak někam dostat. A proč nejí sakra tohle? O! To je vstup! To si děláš srandu, že jsem si takhle mohl otevřít dveře? Dobrý, no, tak já jsem si otevřel evidentně asi dveře. A můžu se asi nejspíš už konečně teda nějak dostat někam dovnitř? Nevím. No zatím to teda opravdu tak vypadá. Nebo počkej, přeleď to, skvělý. A jsme evidentně už asi konečně vevnitř, že jo? Ne, ještě furt ne, ale tohoto je teda ta lokace. Jo, Chemical. To je ta lokace, tam je Mr. Freeze. Tady je. Čau, Mr. Freezy. Nazdar, kámo. Já fakt dost divný zvuky. Můžete... OK.
Tak s tímhletím jsem nepočítal, že mi takhle zdrhneš nahoru, teda ne, že ne, opravdu s tímhletím jsem nepočítal. Jdeme teda dovnitř, jdeme za Mr. Freezem, musíme se tam nějak dostat, ale tady je elektřina, No, tak to chcípnu hned, no. Nakonec lidi tady tohoto videjko rozdělím na dva party, protože já jsem se jako koukal, když jsem to stříhal, že to video má přes 40 minut. A tak si myslím, že by se to video krásně mohlo rozdělit na dva party, kde teďko mu jste viděli poprvé v životě Mr. Freeze a potom uvidíte boj s ním. A než jsem se k němu dostal, tak to fakt jako hodně dlouho trvalo. Takže pokud se videjko líbilo, určitě hoďte like a doufám, že se těšíte další pokračování. Zatím se mějte, čus.